tak jako mě se to nehodnotí dobře, protože si myslím, že jsme odehráli výborné utkání, ale je pravdou, že utkání se hralo na tři třetiny a ne na dvě. No. Jsme první třetinu a třetí třetinu jsme měli výbornou. Bohužel, já si myslím, že po první třetině jsme měli vést ne 1-0, ale třeba 2 nebo 3-0, kde tam se rozhodlo to, že kdyby jsme šli do většího vedení, tak jsme mohli hrát víc v klidu. Bohužel ve druhé třetině jsme se dopustili dvou individuálních chyb, kdy jsme nepokryli ty hráče, který jsme měli mít, a soupeř toho využil, dostal se do vedení a dá se říct, že možná se štěstím toho ve třetí třetině udržel. Takže my jsme samozřejmě zklamaný, protože ten výkon byl daleko lepší než pátek doma s Karlovými Vary a možná, že jsme si pod tady zasloužili odvést, ale nestalo se tak, takže můžeme jenom poblahopřát soupeři. A o slovo k zápasu si dovolím požádat i trenéra domácího celkopana Zdeňka Veneru. Tak my jsme potřebovali dneska vydřít nějaké vítězství, jakékoliv. Řekli jsme si, že se nebudeme dívat dozadu na ty nevydařené zápasy, které máme za sebou, že začíná nová čtvrtina, budeme se dívat dopředu, za tu čtvrtinu potřebujeme získat co nejvíc bodů. A souhlasím s tím, co říkala Jakýho, že Kometa hrála dobře v první třetině, my jsme bohužel začali hnedka sérii tří vyloučení, což samozřejmě tu první třetinu určitě hodně poznamenalo. Ve druhé třetině se nám podařilo třikrát skórovat a de facto ty tři body máme za tu druhou třetinu. V závěru nám Kometa docela zatápěla, bylo vidět, že dělali všechno pro to, aby to utkání dramatizovali a vyrovnali. I s trochou štěstí jsme ty tři body dneska uhráli.